Jessica. Sára. No a tady o tobě mám takovýhle nějaký divný věci. Jo. Ty občas neposloucháš. Nejí zelení. Nejí netopí. Co? A nechceš být tady s námi jako čertice? A budeš papat zeleninu, nebo bne to píry, co? Jo. Budeš papat zeleninu. Jo. Ale víš, co tady mám nejhorší? Že ty žaluješ. Ano. Ano. Tady budeš s náma. Tak my si tě tady asi necháme. Ty potřebujeme někoho, kdo by žaloval na nějaký zlobivý děti, tak budeš taková čertice. Ne, oni už tě rodiče ani nechtějí. Ty to jsou hodnější holčičku, on se nežaluje a poslouchá pěkně. Co, budeš tu s náma, řekni jim ahoj. Tak my jdeme do nebiče a zůstaneš tady. Tak my jdeme, čerti si tě tady nechají. Tak, Sáringo, řekni a budeš... A polívej se na mě, budeš hodná? Slibuješ? Jo. Ale mě ne, jak ne, já si pro tebe přijdu. Označíme si ji a budeme tady tam sledovat uličí. Co jo? Ty mi nevěříš. Ano. Kam vede ten žebřík? Když se tamhle ten žebřík? Kam vede? Kam jde? Chceš do pekla nebo do nebíčka? Tak to musíme s očnýma ušima. My si to odnesli u těch. Ne. Víš, co jsi slíbila? Slíbila si, že už nebudu stavovat. A bez toho tak uvidíme. No, jinak ještě přijde, určitě si tě odnesou. Se sestrou. Ano. Pořád na tele.